Nobelova cena míru, jo! Zdar tady Starejda, vítám u dalšího videa, já už jsem na tohle téma sice točil, ale prostě jak se teďka vyvíjí a co jsem se o tom ještě dál dozvěděl, tak to musím ještě se k tomu pověnovat znovu, čili tématu studentských stávek pro záchranu klimatu a tak dále. Takže jdeme na to. Tak jo, jdeme na to. Greta Thunberg, nominovaná na Nobelovu cenu míru za boj nebo za stávku proti změnám klimatu. A jestli to předtím celý ty stávky nevytriggerovaly, prostě nenaštvaly spoustu lidí, tak tohle je úplně krásný bombónek. Úplně mentoska hozená do Coca-Cola Light. A jak se teďka všichni vztekají a kroutí hlavou nadávají. Já jsem na to točil video nedávno ohledně těch školních stávek, tady máte náhledovku jejich popisku videa. A tam jsem mluvil o tom, jak to jako podporují ty studenty, že jsem to líbí, ta jejich aktivita a vyvracel jsem nějaký ty argumenty proti tomu a tak. Dneska mi tam zase přistál hnedka komentář právě ve smyslu ty Nobelova cena míru a že to je prostě mediální propaganda, vymývání mozku dětem prostě v rámci ideologie globální oteplismus a tak jo. A jak se ty lidi strašně vztekají. A mě právě, to je první, co k tomu řeknu, že mě zajímá vlastně, by mě zajímalo, kdyby šlo udělat nějaký výzkum celo aspoň republiku u nás, kolik fakt lidí jakoby si myslí, že s těma změnama klimatu potřeba něco dělat, kolik je těch jakoby skeptiků a tak, protože já to vidím na těch YouTube v komentářích třeba, anebo v komentářích na internetu pod článkama tak, tak to všichni strašně hejtujou a všichni se stěžují na ty děti. A jakoby pochybují o tom, že to má smysl a že prostě to klima třeba jsou skeptický určitě na klimatu a tohle. A málo kdo to nějakým způsobem podporuje. Ale svítí sluníčko, ale já jsem už chtěl točit, tak sorry. Málo kdo to jakoby podporuje, jo? Jenže to je taková ta hlasitá menšina a já nejsem si jistý, jakoby, jak to je rozšířený, jakoby ten hejt. Jediný pozitivní jakoby reakce, co jsem zatím chytl, je, když na facebookové stránce soucitně.cz, což je veganská organizace. Už to bylo i na mě moc, to sluníčko. Soucitně.cz, což je veganská organizace český web, tak to sdíleli na svém Facebooku, že teda je nominovaná na tu Nobelovu cenu míru a přihodili tam tu perličku, že ta Greta, že ta je i veganka zároveň, jo. Takže pokud už jí teď nemáte rádi, kvůli tomu, že se ulejvá ze školy a že má vymitej mozek a že prostě stávkuje proti nesmyslným změnám klimatu, který neexistují, tak se ještě můžete na ní nadávat kvůli tomu, že je veganka samozřejmě, jo, takže prostě ta je úplně odepsaná. Takže tam byly nějaké pozitivní reakce, komentáře prostě o tom, jak ji jakoby podporovat tak. Občas tam někdo zmínil, že prostě zase ty klasický jakoby protiargumenty a tak. No a já jsem se tomhle tématu tak nějak paradoxně furt dál věnoval, protože se kolem toho roje různý jakoby diskuze a tak. Čím asi začnu? Začnu tím, že jsem teďka zase viděl další jeden z podcastů Joe Rogana, kde měl nějakýho týpka, Denis nějaký se jmenuje. Taky máte link v popisku, protože to je 3hodinový podcast o těch změnách klimatu. A ten týpek, co tam s ním sedí, tak to je týpek, novinář a píše knížky a tak, který prostě tohle téma, klimatické změny, tak se v tom hrabe už asi prostě 12 let a vyprávěl o tom, jak prostě se bavil se spoustu jako lidma, věcema, politikama. Jak četl prostě stovky těch různých studií na různý konkrétní dílčí témata, co ta změna klimatu udělá a tak. Mimo jiné tam řekl, že prostě ty studie, které jakoby to jsou optimistický nebo to nějakým způsobem relativizují, zlehčují nebo jakoby nejsou tak jakoby alarmistický, tak těch je prostě pár desítek. A naopak ty studie, které prostě nějakým způsobem objektivně se snaží ukázat ty jednotlivé dopady, malinkatý dopady jednotlivý, ale na všechny oblasti lidského života, tak těch jsou prostě tisíce těch. Takže prostě jakoby ty důkazy jsou prostě úplně jasný, jo. A je úplně jedno, jestli tu změnu klimatu způsobili lidi, anebo jestli to dělá sama planeta. A prostě, ale ty změny tady jsou, jo. A lidi prostě předtím akorát zavírají oči, protože prostě nechtějí si to připustit, že to je tak jakoby dramatický, jo. Ale jenom ta změna, ty dvoustupňová, která se jakoby predikuje, že bude, tak ta prostě má úplně zásadní dopady na spoustu oblastí života. Nejenom, že se zvedne hladina moří, jo, ale prostě sníží se produkce potravin, protože ty kyty to nezvládnou. Přemnoží se hmyz, takže roznášení třeba nějakých nemocí, jo, nebo rozvrácení těch ekologických prostě systémů. Migrace kvůli klimatům, války kvůli klimatům a spoustu dalších věcí, jo, i lidi víc budou umírat, protože to teplo je i na ten organismus náročný a takovýmto způsobem, jo, a prostě jakákoliv oblast lidského dění
je těma změnama teplot prostě ovlivněna. A mělo by se s tím jakoby něco dělat. A v každé té oblasti jsou nějaký jakoby takový pozitivní jakoby výhledy, jo. Ale třeba to, co říká v nějakém tom prohlášení z Organizace Spojených národů, je, že kdyby jsme to chtěli jakoby nějakým způsobem teďka úplně zaříznout a vyřešit, tak se musí do toho naplnout úsilí, který se rovná prostě celému hospodářskému jakoby snažení v rámci druhé světové války, jo. Že to úsilí, který se vrhlo prostě do celé druhé světové války všech zemí, tak to by se muselo vrhnout teďka do té klimatické změny, že jo? A to je něco, co nikdy prostě nenastane zřejmě. Ale asi by mělo, protože prostě teďka ještě na to furt máme čas nějakým způsobem řešit. Ale prostě ne, my budeme strkat hlavu do písku, politici naši, a prostě se to nebude řešit a prostě ta planeta prostě se přehřeje a spousta lidí umře a tak. A bude to prostě jakoby prostě dost dramatická změna a lidstvo jako celek asi přežije, my jednotlivci asi jakoby umřem, jo, nějaký různý fatalisti, jo, nebo nihilisti různý, tak tím je to asi jedno. Mně to v posledku je taky jakoby jedno, protože se věci dějou tak, jak se mají, jo. Ale prostě strašně mě baví jakoby to, jak třeba jsou lidi teda, kteří nadávají na to, že ty děti mají jakoby vymytý mozek, nějakou ideologii. A sami jsou úplně stejně ideologický v rámci toho prostě skepticismu. Jo, jakoby zavírají oči před vším tím, co se jakoby ukazuje, jo. Naštěstí, ale jakoby ta záchrana, nebo tak může přijít i z díla jakoby jednotlivců. To je ještě furt jsem v tématu toho podcastu, jo. Za první ten týpek, co tam mluví, tak říká, že třeba ty snahy o snižování emisí průmyslu a tak, že prostě to je stejně jako taky k ničemu. Protože průmysl k tomu oteplování nebo k těm emisím přispívá jenom z nějaký jedné části, pak tam je celý zemědělství, doprava a takový další věci, jo. A tohle všechno by se muselo omezovat vlastně ve všech těchto skupinách, by se to muselo omezit. A dobře, třeba při výrobě energie dokážeme vyrábět zelenou energii klidně na 100%, jo. Že můžeme se obejít úplně bez fosilních paliv, jo. Ale to je jenom fakt jedna malá část. Jo, protože všude jinde to klima bude ovlivňovat dál, jo. Takže on vidí největší naději v tom, že se vyvíjejí jakoby technologie těch různých chlapačů CO2, který prostě vysávají z atmosféry, jo, a že jsou už nějaký prototypy tohohle. Takže týpek, který se tomu věnuje roky a prostě snaží se jakoby zaprvět takový jakoby alarmista, že jakoby říká lidem pozor, nebo píše knížky o tom, jak to prostě jaký to má dopady. Tak on vlastně jedinou naději, místo toho, aby se teda nějak politicky ovlivňovaly tyhle věci, snižovalo, tak spíš jako vyhlíží tyhle ty technologické posuny, jestli aspoň něco nás má chránit. Jo. Ale samozřejmě jakýkoliv jakoby útlum z té produkce, prostě těch třeba CO2 nebo skleníkových plynů, tak prostě nám dá třeba víc času. Tak tohle tam. To jsem od té Grety utekl hodně daleko, no to je jedno. Takže se dostanu teďka k té Gretě přímo. To jenom, aby bylo vidět ten můj pohled na tu klimatickou změnu, jak to jakoby vnímám, jo. Že mi je úplně jedno, jestli to lidi ovlivňují nebo ne, ale prostě ty změny teplotní jsou prostě evidentní, dožený jsou prostě za poslední rok, Houston zažil prostě 3500letý bouřky prostě, je novej stupeň hurikánu a tak dále, jo. Jsou ostrovy, které mizejí prostě z mapy, jenomže my tady v České republice zažijeme trošku jakoby sucha, tak si myslíme, že to je asi v pohodě. No tak. Takže zpátky k té Gretě, že byla nominována na Nobelovu cenu míru. Což je prostě úplně na první pohled, je to postavený na hlavu, proč holka, co stávkuje, vlastně ulivá se ze školy kvůli ještě klimatu. Úplně se nedivím těm lidem, který jakoby to prostě nechápou, ale chci říct důležitou věc. Za prvý, je to Nobelova cena míru, která už taková je prostě celá divná, jako já k ní nějaký moc respekt nemám, protože třeba teď poslední věc, že jí dostala ta jak se jmenuje, ta ženská v Barmě, taková ta politička, která jakoby tam trošku se snažila změnit ten režim. Takže dostala cenu, Nobelovu cenu míru, ale to, co se teď v té Barmě děje, tak prostě je to skoro stejný průser, jako bylo předtím, než to ona začala řešit. A ona teďka prostě je v moci těch generálů, co tam tomu vládnou, a prostě se nějak tomu jako nevyjadřuje. A nějaký prostě úplně jakoby utlačili, že? Takže jakoby tak, no. A pak ještě Arafat, že nějak. Prostě Nobelová cena míru je celá taková divná, tak proč vás to jakoby ještě jako vytáčí a rozčiluje, jo. Druhá věc je, že to je jenom jako nominace. A nominaci udělali nějaký 3 norský poslanci, jo. Takže prostě nominaci může dát prostě asi úplně každý. Jo. A samotná jakoby ta organizace Nobelovy ceny míru to nezveřejňuje a zveřejňují to ty lidi. Takže to, že se to zveřejnilo a že dali tu nominaci, to je zase jenom jakoby další jakoby dílek v týhletý jakoby globálně oteplismuský kampani, jo. Takže se můžete na to rozčilovat, jo, ale jako nepřikládat tomu zase jako nějakou velkou jakoby váhu, jako teď vlastně moc nejde a je to jen v té nominace. Taky zajímavé je, že tu nominaci dostala už někdy před měsícem, ale až teď to jakoby se nějak zveřejnilo. Ale tak ona ty stávky dělá už dlouho. A ten důvod, proč jí to teda dávají, kdybyste se nad tím zamýšleli, proč tyhle
stávky za klima a tak. Tak zase, navrhuje to nějaký, nějaký lidi tři, kteří k tomu dodají nějaký argumenty. Ale jde o to, že ona tím svým hnutím inspirovala prostě stovky tisíce prostě mladých lidí, dětí, prostě po celém světě za nějaký téma, který je opravdu v dnešní době důležitý zase. Jo, nominovali to lidi, kteří jakoby to globální klima taky nějakým způsobem jako chtějí řešit. A vlastně inspiruje v boji za to klima, který v důsledku ty změny klimatu vedou prostě fakt zásadním jako změnám. A mezi nimi jsou i nějaký konflikty váleční a tak kvůli klimatu a migraci a tyhle ty věci. Takže prostě je to něco... On ten peace, my řekneme totiž mír, ale peace je jakoby klid, jo. Takže ona to možná Nobelova cena ani tak není jako míru. Mě to mě taky vždycky jako nešlo na mozek, jakoby proč... jako jestli tohle je jako mír, když neudělali žádný mír ve válce, jo, že mír, my jako český mír je prostě jenom jakoby stav, kdy není válka. Ale on to spíš pís jako klid, jo, že se prostě snižují nějaký extrémy a různý vibrace a tak. Další věc, co jsem chtěl říct, co se objevoval v komentáři pod mým tím minulým videem, i jsem to zahlíd zase v komentářích pod článkama na internetu, že všichni jako nadávají, že ty děcka tady takhle stávkujou, a co oni sami proti dělají, ať proti změně klimatu, ať si zahodějí ty svý mobily, ať přestanou jakoby jezdit autem, a lítat letadlama, nebo kdo ví co, ať prostě nám kážou, jakoby, jak se to dělá, místo toho oni se jenom tady ulejvají ze školy, že? A takže se zaznívá ten argument, který zase zní jakoby docela jako fair. A na částečně s tím souhlasím. Ale prostě mám k němu dvě jakoby důrazné jakoby kritiky, jo. Za prvý, ptá se někdo těch dětí, jestli to fakt jako dělají nebo nedělají? Ne. Nikdo se na to neptal, jenom si automaticky myslíme, že to jsou ty samé děti, které prostě sedí celý den u počítače s mobilama, prostě jsou to, je to ta divná mladá dnešní generace, ta snowflake něco, prostě ta zkáza lidstva, prostě ta otřesná nová generace, která prostě je úplně marná, nemá žádný hodnoty, prostě nedokáže se soustředit a tak, že si děláme tohleto pojítko. Jo. Takže si myslíme, že to jsou tyhle, ale reálně jste se těch dětech na to nikdo neptal, jo. Ale kdo se ptal třeba, jsou v DVTV, teďka v DVTV je krátká jedna reportáž, pětiminutová, kde se baví právě rozhovor s těma dětskama, mladýma lidma, zástupcema těch pátků pro budoucnost. A to je docela dobrý rozhovor v tom, že se fakt ta ženská ptá na tyhle ty věci. Nechcete se jenom ulevat ze školy a co sami vyděláte pro tu, jakoby pro tu ekologii a tak, jo. A jestli to ty lidi dělají, tak ta holka, když se na to zeptá, tak ona říká, samozřejmě, my tímhle tím tématem fakt žijeme a víme, co by se pro to mělo dělat. Takže já prostě nekupuju second handech, nekupuju nějaký ty prostě jakoby hadry někde z Bangladéše a tyhle ty věci, protože to není jenom ekologie, že jo, ale i lidský práva nebo co, takovýhle věci. Že prostě jí málo masa a mlíka, že prostě kupuje jenom lokální potraviny a takovýhle věci, jo, že řeší. A že co se bavili prostě v té skupině těch, co to organizují, tak všichni jsou takovýhle, jo. A to, že mají ty děcka mobil, zpátky na stromy asi nepolezem, ale jako ono není řešení ten mobil zahodit, když už je vyrobený, tak ten mobil zahodit je méně ekologická varianta, než si ho nechat. A je lepší ho samozřejmě nevyhazovat, opravovat ho, když si kupovat, tak koupit nějaký jakoby druhý. Takže jako kdo argumentujete, vyhoďte svůj mobil, když se to bude ekologický, tak jste idioti, protože to je ještě méně ekologický, než si ho nechat. Teda, že spotřebuje elektřinu. Takže tohle, jo, že se těch dětí nikdo neptal a oni to fakt reálně dělají, minimálně ty nejsnaživější. Jo. A i ta Greta je veganka, což jakoby být vegan je jedna z největších věcí, co člověk může udělat jakoby v rámci toho osobního boje proti změnám klimatu, jo. Protože ta živočišná produkce taky má velký dopad, jo, na produkci metanu a na zvyšování té teploty, jo. Zemědělství jako takový a ta živočišná produkce hodně taky. Takže to je jedna věc. A druhý argument je, že prostě ty vole, to je úplně tak dětinský argument. To je to, když měla ta Greta ten proslov v tom OSN, tak tam přesně mluvila nějakým způsobem o tom, já to si to přesně nepamatuju. Jo. Ale prostě zmínila tam, když si mluvila k těm politikům, že jsou nevyzrálí. Jo. Že prostě jsou, vlastně naznačila, že jsou oni jako děti, že se tady furt baví, něco slibují, baví se o nějakých věcech a pak ty prostě neudělají, jak malý děcka. Jo. A to samý je ten argument, s tím jakoby vy se nějak omezte, abyste ukázali, že to jako myslíte asi vážně. Protože to je úplně stejný argument, který funguje na globálním vlastní hřišti. Když teďka západní země se snaží přesvědčit Asii, aby začal snižovat své emise, jo. A sami, tím pádem by oni měli taky ty západní země snižovat ty své emise, aby ukázali, že to myslí vážně, aby vůbec měli nějaký jakoby mandát k tomu chtít po těch východních zemích,
aby oni to sami snižovali. Jo. To je to samé jako u nás v České republice, kde prostě v absolutních hodnotách těch emisí produkuje málo. Na hlavu, ale docela hodně. A nic se tady neděje, protože prostě my produkujeme úplně málo a nejvíc produkuje ta Čína, tak proč my bychom se snažili? Jo. Přesně ze stejného důvodu. Stejně jako vy chcete po malých dětech, který takhle stávkou, aby sami se chovali ekologicky, aby ukázali, že to myslí vážně. Tak stejně tak, my bychom neměli i malá Česká republika jakoby rezignovat na nějaký tyhle ty snahy, protože bychom taky mohli tímhle ukázat, že prostě fakt jakoby o to jde. A my vlastně ovlivníme třeba tady okolí naše nebo Evropskou unii a celá Evropská unie nějakým způsobem bude fungovat. A to prostě dá prostor pro to vyjednávání pak s těma asijskými ekonomikama, který prostě produkují těch znečištění nejvíc. Takže tak, takže ten argument o tom, že ty děcka mají prostě zahodit mobily a tak, si strčte někam. No a poslední věc, co chci říct, což se k tomu taky pojí. Ještě byl jeden rozhovor na Českém rozhlasu pro a proti, kde byl zase mluvčí těch pátků pro budoucnost, nějaký mladý kluk, a s Ondřejem Nefem tam byl, jo. A to bylo docela jakoby v pohodě, já jsem to vypnul, jo, protože to se k tomu dostanu, protože jsem to nedokoukal, jo. Tak to bylo docela v pohodě, protože ten Ondřej Nef to zase tak jako nehejtí ty děti, jo. Ale on spíš hejtí jakoby obecně ten zase tu politiku ohledně těch změn klimatu, jo. Že to je prostě úplně špatně se řeší a tak. Elektrický auta, že jsou prostě zkáza a že prostě hlavní znečišťovatelé jsou právě ty asijský země, tak proč bychom to měli my řešit a tak. Takže to ten rozhovor, jaký zajímavý, taky vám ho dám do popisku, pokud vás to zajímá, jo. Ale prostě tam se ukázala ta jedna strašně důležitá věc, kterou já potřebuji k tomu říct, je to, že prostě ty děcka, který takhle stávkou, jsou to pořád jenom děti. Jo. A je to fakt strašně vidět, když jsou teda v nějakých těch rozhovorech. Jo. Nebo když je rozhovor s tou Gretou. Nebo když je rozhovor prostě tady v tom Českém rozhlase. Jo. Nebo v tom DVTV, když byl ten rozhovor. Jo. Tak jsou to prostě fakt děcka, jsou to mladí lidi. A oni prostě nejsou tak sofistikovaní, nepřemýšlejí o věcech do hloubky a vnímají to prostě takhle zjednodušeně, prostě protože takový jsou a takový vždycky budou, jo. Takže proto, když pak je tam novinářský matador Ondřej Nef vůči prostě mladýmu klukovi, který je sice jako mluvčí, není nervózní, není zmatený a tak, jo, je to v pohodě. Ale prostě je to, tam ten rozhovor prakticky jakoby není možný, aby měl nějaký jakoby hlubší smysl, jo, každý si může říct to svoje. Jo, ale nemůžou spolu třeba nějakým způsobem diskutovat. Jo. Takže právě proto vlastně já jsem se na to ani nemohl koukat, protože ty argumenty nefad jako jo, byly v pohodě, ale jakoby známě, ty skeptický. A stejně tak ten kluk, ten zas mluvil o těch svých věcech, ale jakoby nějak se jako nikdy nepotkal. Jo. Já to vždycky vidět, když ten novinář položí nějakou otázku a ty děcka jakoby to pořádně nevědí, na co se ptají, protože nás dospělí zajímají jiné věci a jiný pohled na to než ty děcka. Jo. Proto na jednu stranu jakoby můžeme hejtovat, že ten jejich pohled je prostě zjednodušený a že nevnímají celou tu komplexitu těch problémů toho globálního klimatu. Že to vnímají strašně jako naivně. Ale to je tím, že ty děcka prostě takovýhle jsou, ani jiný jakoby nebudou. Jo. A to je strašné omezení celý téhle diskuze. Jo. Já to neříkám tak, abych to nějak hejtoval, to vůbec ne, to z toho minulého videa i z tohohle je snad vidět, že je podporu v tom. Jo. Ale prostě ta snaha o to, aby oni vstoupili do té diskuze jako s těma dospělejma. Jako ta má strašně omezené možnosti a fungovat to nebude, co je. A proto vlastně o to víc podporuju ty samotné stávky těch studentů. O tom, proč si myslím, že to není vlivání do školy, se buď podívejte na ten rozhovor DVTV, anebo na moje milé video. Jo, ale si myslím, že ty stávky mají velký smysl i takový ty proslovy někde před tím OSN, jak měla ta Greta, že mají smysl. Ale třeba rozhovory nějaký novinářský prostě smysl nemají. Protože buď je to prostě takový, že ten rozhovor jsem zase viděl nějaký, že jsou takový jakoby na tu Gretu jsou taky jako hodný a milý, jako když se bavíte s dítětem, jo. A nebo naopak se jim sázejí takový ty dospělácký otázky a oni na to pořádně jako odpovědět nedokážou. Protože v těchto těch jakoby parametrech vůbec ani jakoby nepřemýšlejí, jo. Snažíme se je nachytat v těch jakoby komentářích a otázkách, ale oni prostě to jakoby fakt myslejí tak naivně upřímně, jako jo. Takže hlavně, že teda vzniká o tom ta diskuze. Myslím si, že to je fakt jako záslužná činnost. K tomu tématu, to téma to oživilo úplně strašně moc. Nějaká pařížská konference, to je všem úplně ukradený, ale že prostě studenti takhle stávkou, to je úplně super věc. Super věc se o tom mluví a teďka s ohledem na to i třeba ten rozhovor s toho Joe Roganem prostě, o tom, jak to téma je vážný a je potřeba se tomu věnovat, tak prostě ta pozornost na to je musí být takhle jako zaměřená. Takže fakt jako moc velký dík těm dětem, že do toho jdou, ty Gretě a tak. A jestli se zaslouží za to Nobelovu cenu míru, to já nevím. To mě je úplně jedno. Jo. Ale celkově jenom, že tohle téma takhle existuje a diskutuje se. Jo.
tak to je prostě dobře. Ať se o tom každý myslí, to chce. Právě, že z této diskuze, z diskuze těch skeptiků a těch podporovatelů zase, jakoby toho boje proti změnám klimatu, tak zajde snad nějaký úplný řešení. A to je to, tak můžu říct to optimisticky nakonec. Co zase říkal v tom rozhovoru toho Joe Rogana, ten týpek, jo? Že takový optimistický výhled trošku je, že jakýkoliv takovýhle inovační změny, které změnily prostě jakoby naší zemi, tak přišly dost často jakoby z dílny jednoho člověka, jo? Že sice my do toho vrážíme obrovský spousty peněz, chceme asi vrážet a tak, jo? Ale ta reálná změna může přijít úplně revolučně, ani nevím odkud. On dal příklad s týpkem, který vlastně nějakým šlechtěním prostě upravil potraviny, nějaký golden rice, něco udělal, nějakou prostě odrůdu. A tím prostě brutálně zvýšil produkci prostě těch obilovin a úplně změnil jakoby naše zemědělství, jenom jeden nějaký týpek. Takže takhle to třeba taky dopadne. Ale myslím si, že není dobrý spolíhat na tom jenom, že se objeví nějaký jeden zázračný vynález, který to vyřeší. Ale naopak vlastně celá ta nálada musí k tomu jakoby směřovat. Jak se říká, štěstí přijde připravený. Jo? Tady se jako lidstvo celý připravíme tou atmosférou a tou diskusí na to, že ta změna je potřeba udělat, tak ona jakoby se nějakým způsobem objeví. Nemůžeme jakoby zalít za pec a čekat, že to někdo za nás vyřeší. Ani za nás v České republice. Takže i tady, ať ty studenti byli stávkou. Hele, tak to už je všechno. To bude asi dlouhý video, i když ho budu ještě stříhat. Můžete mi k tomu napsat komentář, když tak se mrkněte na to moje video předtím, který je v popisku, kde jsem taky nějaký způsoby, nějaký argumenty tam vedl. Pokud jste ho neviděli. Ať se třeba neptáte na něco, co jsem tam řekl, nebo tak. A určitě napište třeba, co si myslíte o té Nobelovice ceně míru, nebo zase o těch stávkách. Ale, no, a pokud jste někdo tady, kdo se na to koukáte a taky to podporujete a dáte třeba like, tak mi tam napište taky nějaký pozitivní komentář. Protože komentáře vždycky píšou ty hejtři a to pak člověk si připadá v takový to deziluzi, ale tak já už jsem zvyklý za ty roky, co točím na YouTube roky. Takže tak. A pokud se vám to líbilo, tak teda dejte ten like, pokud ne, dejte dislike, to je jedno. A uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Tak jo, jdeme na to, když tak to dám na víc pokusů, uvidíme.